Se zásadami programového prohlášení československé vlády seznámil dnes poslance federálního shromáždění premiér Jan Stráský. Dva zvací dopisy z roku 1968 dnes prezidentu Václavu Havlovi předal zvláštní posel ruského prezidenta Borise Jelcina. Ani dnes poslanci federálního shromáždění nezvolili nového prezidenta České a Slovenské federativní republiky. Nezávislý uchazeč o prezidentský úřad Spojených států, texaský miliardář Ross Perot, nebude kandidovat na funkci šéfa Bílého domu. Ani druhý den schůzky představitelů znepřátelených stran z Bosny a Hercegoviny za prostřednictví ES v Londýně nepřinesl v mírových rozhovorech výraznější posun. Dobrý večer, vítám vás u sledování deníku Československé televize. Volbou prezidenta ČSFR a jednáním o programovém prohlášení federální vlády pokračuje dnes v Praze druhá společná schůze obou sněmoven federálního shromáždění, přerušená 3. července. Po předložení programových prohlášení v republikových parlamentech předstoupil dnes před poslance federálního shromáždění Jan Stráský se zdůvodněním návrhu programového prohlášení federální vlády. Podle tohoto dokumentu chce vláda ČSFR zabezpečit kontinuitu všech procesů započatých po listopadu 1989 a pokračovat v zahájených reformách. Vláda předkládá program, který lze shrnout. Za prvé, chce zabezpečit kontinuitu všech procesů započatých po listopadu 1989 a pokračovat ve všech zahájených reformách. Za druhé, navrhuje výraznou redukci počtu i velikosti ústředních orgánů státní správy, přesun kompetencí zrušených a redukovaných ústředních orgánů státní správy na zbývající ústřední orgány státní správy a přesun dohodnutých kompetencí na orgány republik. Za třetí se zavazuje, že připraví a pokud k tomu bude zmocněna, navrhne podmínky pro hladké fungování dvou svrchovaných států s mezinárodní právní subjektivitou. Nemůžeme jako vláda České a Slovenské federativní republiky nečinně přehlížet stav, kdy programová prohlášení vlád obou republik deklarují svou připravenost nebo úsilí se připravovat na eventuální rozdělení státu. V daných podmínkách se vláda zavazuje především zabezpečit kontinuitu právního řádu, vytvořit podmínky pro další rozvoj demokratického systému a dodržování listiny základních lidských práv a svobod a pokračování transformačního procesu ekonomiky. Dále zajistit jednotné vystupování státu navenek při plnění všech závazků České a Slovenské federativní republiky, chránit jejich zájmy v zahraničí a pokračovat v zapojení České a Slovenské federativní republiky do evropských integračních procesů. Vláda České a Slovenské federativní republiky je si vědoma své nejobtížnější role, která je na ní kladena. Je to role, kterou však, dáte jí svou důvěru, bude sdílet s vámi. Je to včasné poznání vůle našich občanů a taková reakce na ní, která by znamenala respekt této vůle, ale zároveň její pokojnou, spravedlivou a i pro svět přijatelnou realizaci. Děkuji. Naše stanovisko je podporné a kladné. Já jsem to nakonec uviedla aj v našom vystúpení, teda za náš klub. A k tomu by som chcela poznamenať iba toľko, že v žiadnom prípade sa nestotožňujem s tými rečníkmi, ktorí si myslia alebo mysleli a hovorili o tom, že programové vyhlásenie vlády by malo byť konkrétne, široké a nie v takejto podobe, ako bolo. Myslím si, že nás uistili zástupcovia jednotlivých vlády, ministri, ktorí boli vo výboroch a vôbec neboli odveci ani sa netajili tým, že sú schopní rozpracovať v jednotlivých oblastiach konkrétne kroky ďalšieho fungovania a vôbec prác federálnej vlády. Vláda predstúpila pred federálne zhromáždenie víceméně s prohlášením vlády pro zkrácené volební období zhruba 3 měsíce. To podle našeho názoru není přesně to, co říká článek 69 ústavy,
kdy by měli předstoupit před federální shromáždění vlastně s tím, aby přednesli celý vládní program na normální volební období. Nepozdává se nám a nesouhlasíme s úlohami, jako si jich formulovala federální vláda vo svojom vyhlásení, kde se chce stať fakticky pasivním administrátorom pri likvidácii spoločného štátu. Navyše, pri svojich uvažovaných krokoch úplne opomíňa federálne zhromaždenie, teda orgán, ktorému skladá účty a pred ktorý prichádza so svojou výzvou o podporu vládneho programu. Máme výhradu vůči tomu, že federální vláda v současné době podle vládního prohlášení v podstatě rezignovala na dalším udržení společného státu. My jsme deklarovali podporu vládě podmíněně s tím, že jen proto ji podporujeme, lebo vidíme, jaká je zložitá ústavná situace u nás. A nepodporit, nevyslovit důvěru této vládě by znamenalo ještě stěžit ústavní státu. Poslanci ODS, KDS, HZDS a Slovenské národní strany dnes při hlasování zabránili zařadit na program společné schůze jednání o vyhlášení referenda o státoprávních záležitostech. Předseda sněmovny lidu Roman Zelenaj za HZDS řekl, že návrh je bez konkrétního obsahu. První místopředseda federálního shromáždění Filip Šedivý konstatoval, že zmíněný návrh nezískal podporu ODS, neboť takový návrh je nezbytné alespoň minimálně připravit, a vyjádřil přesvědčení, že vsouvat ho do programu na poslední chvíli není vhodné. Jediným kandidátem druhého kola prezidentské volby byl předseda Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa a poslanec federálního shromáždění Miroslav Sládek. K jeho zvolení byl nutný souhlas alespoň 3/5 poslanců ve všech částech federálního shromáždění. V tajné volbě však Miroslav Sládek nezískal potřebný počet hlasů ani v jedné části parlamentu. Ve sněmovně lidu by musel dosáhnout minimálně 90 hlasů, ale pro jeho kandidaturu se vyslovilo pouze 32 poslanců. V české části sněmovny národů pro něho hlasovalo 15, ve slovenské části této sněmovny 11 poslanců. V obou sněmovnách by bylo k jeho zvolení třeba minimálně 45 hlasů. Poslanci federálního shromáždění hlasováním rozhodli o okamžitém opakování prezidentské volby. V němž musí s volbou kandidáta souhlasit nadpoloviční většina poslanců ve všech částech parlamentu. Ani tentokrát se však Miroslavu Sládkovi nepodařilo získat potřebný počet hlasů. Ve sněmovně lidu se pro něho vyslovilo 33 poslanců, potřeba bylo 76 hlasů. V české části sněmovny národů jeho kandidaturu podpořilo 14, ve slovenské části 13 poslanců. Ke zvolení by bylo třeba minimálně 38 hlasů, a to v obou částech sněmovny národů. Dneska prožíváme svým způsobem historický okamžik, který sice zatím mnozí z vás nedocení, ale který docení budoucnost. Protože místa ve vedení této země nejsou a už nikdy nebudou vyhražena pro privilegovanou skupinu osob a pro jejich rodinné klany. Ode dneška každý občan této země bude moci plně využít všech svých práv, a jestli kandiduje do zákonodárných sborů nebo na funkci prezidenta nebo na úrovni obcí, budete se s tím muset ode dneška smířit. Sdružení pro republiku Republikánskou stranu Československa zastupuje ve sněmovně lidu 8 a v české části sněmovny národů 6 poslanců. To znamená, že pro kandidaturu Miroslava Sládka se například ve druhém kole vyslovilo ve sněmovně lidu 25 poslanců jiných politických stran. V české části sněmovny národů jich bylo 8 a ve slovenské části, kde strana doktora Sládka není zastoupena, to bylo 13 poslanců. Jen pro srovnání, předchozí kandidát Václav Havel obdržel ve druhém kole ve slovenské části sněmovny národů, kde jedině jeho kandidatura neprošla, 18 hlasů. Poslanci federálního shromáždění dnes rozhodli o tom, že třetí dvoukolo volby prezidenta ČSFR bude zahájeno 30. července. Pozadí vpádu vojsk Varšavské smlouvy v noci z 21. na 22. srpna roku 1968 bylo 24 let nejasné. Základní otázkou zde bylo, kdo, zda a jak pozval armády pěti zemí k obsazení Československa a zahájil tím 20 let trvající okupaci.
Už včera jsme v deníku Československé televize informovali o telefonátu Borise Jelcina Václavu Havlovi, podle nějž posílá ruský prezident do Prahy důležité dokumenty týkající se právě těchto otázek. Prezident Václav Havel dnes v poledne na Pražském hradě převzal dva velmi závažné dokumenty týkající se událostí roku 1968. O jejich existenci ho ve středu telefonicky informoval ruský prezident Boris Jelcin. Zapečetěnou obálku se zmíněnými materiály prezidentu Havlovi předal zvláštní posel ruského prezidenta Alexandr Popov. Jak Václav Havel na odpolední tiskové konferenci uvedl, první z dokumentů je takzvaný zvací dopis ze srpna 1968, ve kterém se někteří českoslovenští komunističtí představitelé obracejí na bývalého sovětského stranického šéfa Leonida Brežněva a poukazují na ohrožení podstaty socialismu v Československu. Dále se v dopise píše: V takových složitých podmínkách se obracíme na vás, sovětské komunisty, vedoucí představitele komunistické strany Sovětského svazu a Sovětského svazu, s prosbou o poskytnutí podpory a pomoci všemi prostředky, které máte. Jen s vaší pomocí lze vyrvat Československou socialistickou republiku z hrozícího nebezpečí kontrarevoluce. Pod tímto dopisem jsou rukou podepsáni Alois Indra, Drahomír Kolder, Oldřich Švestka, Antonín Kapek a Vasil Bilak. Druhý dokument, který dnes Václav Havel obdržel, je dopis Antonína Kapka Leonidu Brežněvovi, v němž Kapek žádá o pomoc ještě zvlášť za sebe. Dále prezident uvedl, že počátkem tohoto týdne obdržel z Ruska jiné dokumenty, které obsahují zápis z porady pěti nejvyšších komunistických představitelů v Moskvě 18. srpna 1968. Z něj vyplývá, že na této poradě sovětský vůdce Leonid Brežněv citoval zmíněný zvací dopis a navrhl použít jej ke zdůvodnění následné intervence vojsk pěti zemí Varšavské smlouvy do Československa. Leonid Brežněv na schůzce uvedl, že dopis mu byl předán na setkání Varšavské smlouvy 3. srpna v Bratislavě. Pisatelé v něm z obavy před složitostí a nebezpečím vývoje situace v Československu žádají o maximální utajení listu. Jak sdělil prezident Havel, Boris Jelcin ho informoval, že oba tzv. Zvací dopisy byly označeny razítkem s textem Nikdy neotvírat. Rád bych jménem naší veřejnosti poděkoval prezidentu Jelcinovi za předání tohoto i všech dalších archivních dokumentů týkajících se Československa, o něž jsem ho požádal. Mnohokrát jsem řekl, že je v našem bytostném zájmu poznat pravdu o naší nedávné historii a dát průchod spravedlnosti. Jsem rád, že jsem k tomu mohl přispět. Zopakujme si, jaké funkce tehdy zastávali signatáři tzv. Zvacího dopisu. Alois Indra, narozen v roce 1921, zemřel v roce 1990. V roce 1968 byl tajemníkem UVKSČ a členem sekretariátu UVKSČ. Později byl dlouholetým předsedou federálního shromáždění. Drahomír Kolder, narozen v roce 1925, zemřel v roce 1972. V roce 1968 byl členem předsednictva UVKSČ, členem sekretariátu a tajemníkem UVKSČ. Oldřich Švestka, narozen v roce 1922, zemřel v roce 1983. V roce 1968 byl členem předsednictva UVKSČ, šéfredaktorem Rudého práva, později tajemníkem UVKSČ. Antonín Kapek, narozen v roce 1922, zemřel v roce 1990. V roce 1968 byl kandidátem předsednictva UVKSČ, generálním ředitelem oborového podniku ČKD a později dlouholetým vedoucím tajemníkem městského výboru KSČ v Praze. Vasil Bilak, narozen v roce 1917. V roce 1968 byl prvním tajemníkem UVKSS, členem předsednictva UVKSČ, později tajemníkem UVKSČ. Dnes je v důchodu. Máme informace, že začátkem 70. rokov se pokoušeli tento pozývací list vyzískať. Prečo? Já? Ano, podle tajemníka Komise pro analýzu událostí let 67 až 70 pana Miloše Bárty. Žádný list on se nepokoušel ani získat, ani nič,
ale už v historii bolo veľa podvrhov rôznych. Uh-huh. No a nebudem prekvapený, aj to tak bude podvrh. Takže myslíte, že by to mohol byť podvrh? Ja si myslím, že to ja som ho nevidel a neviem, čo to je. Takže vy ste s menovanými pánmi žiaden list Brežnevovi nenapísali? Neviem o tom, že by som nejaký list podpisoval. V liste bolo písané, že aby Sovietský zväz zakročil všetkými možnými prostriedkami na ochranu socializmu, ktorý ohrozuje kontrarevolúcia. Nepamätáte si na to? Nie, ja som vždy bol zastancom toho, aby sme riešili svoje problémy vlastnými silami. Pane předsedo, dnes byly zveřejněny tzv. Zvací dopisy z roku 1968, kterými členové komunistické strany Československa, jmenovitě Alois Indra, Drahomír Kolder, Oldřich Švestka, Antonín Kapek a Vasil Bilak, požádali Leonida Brežněva o pomoc všemi možnými prostředky. Co tomu říkáte? Já jsem text těchto dopisů ještě neviděl, takže říkáte, že byly zveřejněny, máte zprávu ČTK, kterou já nemám. Myslím si, že o existenci zvacích dopisů se vlastně mluvilo a psalo už 20 let. Domnívám se, že ani ta jména nejsou žádným překvapením. Zejména se domnívám, že žádný podobný dopis nemohl ospravedlnit atak vojsk Varšavské smlouvy vůči suverénnímu státu. A to ať na něm bylo podepsáno 5 lidí, anebo 50 lidí, protože jde o zásah do suverenity v rozporu s mezinárodním právem, chartou OSN. I když tento dopis je konečně už na světě, že na podstatě věcí, která se udělala v roku 68 na věrolomnosti vojenské okupácie Československa, nič nemení to, čo bolo zo strany vtedajšieho sovietského vedenia vykonané. Veľká Británie podporuje úsilí OSN o naléhavé svolání konference o jugoslávských uprchlících. Toto stanovisko sdělil dnes v Londýně vysoké komisařce OSN pro uprchlíky Sedako Ogatové britský premiér John Major. Ogatová uvedla, že krize kolem uprchlíků v Jugoslávii je nejhorší, jaká se v Evropě vyvinula od konce druhé světové války. Velká Británie dnes také obvinila bosenské Srby, že se útoky na domovy muslimů dopouštějí válečných zločinů, že provádějí v Bosně a Hercegovině etnickou očistu a porušují tak ženevské konvence. Boje v Sarajeve se rozhorely s novou silou. Podle dostupných zpráv zahynulo včera v hlavnom městě Bosny a Hercegoviny 13 lidí a 72 jich bylo zraněných. Dělostrelecká a raketová palba, která byla podle oznámení agentury Reuters nejsilnější za poslední týden, utíchla až dnes ráno. Muslimské síly odpovedali na masívny útok srbských ťažkých zbraní proti ofenzívou. Zložitá zostáva naďalej aj situácia v prevažne muslimskom meste Goradže, obliehanom srbskými polovojenskými jednotkami. Do Jadranského mora priplávalo dnes 6 vojenských lodí, od Carrington pokračoval v Londýne v schôdzkach medzi štyrmi očami s predstaviteľmi z nepriateľených strán, ale novinárom potom oznámil, že zatiaľ nedosiahli žiadny praktický pokrok. Britský minister zahraničných vecí Douglas Hurd, ktorý pricestoval do Ljubljane, aby tu skúmal hospodársku situáciu Slovinska, po prílete vyhlásil, že európske spoločenstvá sú pripravené pomôcť aj pri riešení problému utečencov v oblasti. Na dnešnom závere japonsko-ruského rokovania o 4 sporné ostrovy v Kurilskom súostroví povedal japonský premiér Kiichi Miyazawa, že Japonsko musí byť pripravené na to, že mu prípadne budú ostrovy vrátené. Na stretnutí v Tokiu sa pripravovalo aj spoločné vyhlásenie k tomuto územnému sporu, ktoré sa uverejní pri plánovanej septembrovej návšteve ruského prezidenta Borisa Jelcina v Japonsku. Obidve strany však odmietli oznámiť akékoľvek podrobnosti. Ostrovy obsadila sovietská armáda na konci druhej svetovej vojny a Japonsko viaže ich navrátenie a následný podpis mierovej zmluvy na poskytnutie hospodárskej pomoci Rusku. V Taškente sa skončila schôdzka ministrov zahraničných vecí a obrany 11 členských krajín spoločenstva nezávislých štátov, na ktorej sa rokovalo o mechanizme vytvárania spoločných mierových zborov pre oblasti národnostných konfliktov. Tieto zbory, o ustanovení ktorých rozhodli na nedávnom samite spoločenstva, budú nasadzované iba na výslovnú žiadosť krajín, ktoré sú do takýchto konfliktov bezprostredne zatiahnuté. Šéf ruskej diplomacie je Kozirev na záver taškentskej schôdzky vyhlásil, že
Rusko nie je a nebude policajtom spoločenstva nezávislých štátov a že dohoda, ktorú dnes dosiahli, zaručuje všetkým signatárskym štátom rovnaké práva. Spojené státy již znají kandidáta na prezidenta za demokratickou stranu. Je jím Bill Clinton, který získal více než 3/4 hlasů. Politické strany, která letos oslavuje 200 let od svého založení, probíhá ve znamení snah po změně. Proti kandidátem za republikány je současný prezident George Bush a do dnešního dne jim byl i texaský nezávislý kandidát Ross Perot, který dnes překvapivě svou dosud nepotvrzenou kandidaturu stáhl. Na tiskové konferenci uvedl, že jeho kampaň sice změnila kurz americké politiky, že je však na čase odstoupit, protože by soutěžení tří působilo na další vývoj země negativně. Nový izraelský ministr bytové výstavby Benjamin Ben Eliezer nařídil zmrazit uzavírání dalších kontraktů na výstavbu osad na okupovaných územích západního břehu Jordánu a pásma Gazy. Nová izraelská vláda doufá, že tak přiměje Spojené státy ke schválení půjčky 10 miliard dolarů. James Baker přicestuje do Jeruzaléma v neděli. V Istanbule dnes pri príležitosti 500. výročia existencie židovskej komunity v Turecku po tom, čo židov vyhnali zo Španielska, prehovoril v synagóge Neve Šalom izraelský prezident Chaim Herzog. Ako vôbec prvá hlava židovského štátu, ktorá túto moslimskú krajinu navštívila, bude dnes večer rokovať s najvyššími tureckými vládnymi činiteľmi. Proti návšteve prezidenta Herzoga v Turecku dnes protestovali moslimskí fundamentalisti, ktorí zaútočili na kanceláriu izraelskej leteckej spoločnosti El Al v Istanbule. Palestínski vodcovia dnes požiadali izraelského premiéra Itzaka Rabína, aby odvolal vojakov, ktorí už tretí deň držia v obklúčení asi 3000 Arabov na najväčšej palestínskej univerzite v 130-tisícovom Nabluse. Izraelská armáda vyhlásila v meste zákaz vychádzania, vyhlásila Nablus za vojenskú zónu a zakázala zahraničným novinárom prístup do mesta. V Alžíri v noci na dnes znela streľba z automatických zbraní. Moslimskí fundamentalisti tak reagovali na včera vynesené rozsudky nad dvomi vodcami islamského frontu spásy. 61-ročný Abbasi Madani a 35-ročný Ali Belhadž boli potrestaní 12-ročným väzením za údajné útoky proti bezpečnosti štátu, podkopávanie národnej ekonomiky a rozširovanie nebezpečných dokumentov. Pozorovatelia usudzujú, že rozsudky sú pokusom vlády riešiť rozpory v alžírskej spoločnosti, ktoré sa vyhrotili po anulovanom prvom kole parlamentných volieb, v ktorých islamskí fundamentalisti presvedčivo zvíťazili. Ako dnes v Dili oznámili, 9. prezidentom 44-ročnej histórii nezávislej Indie sa stal doterajší viceprezident Shankar Dayal Sharma. Za jeho zvolenie do najvyššej funkcie sa vyslovilo viac ako 64,8% poslancov indického parlamentu. Potvrdili sa tak pravdepodobne predpovede pozorovateľov, ktorí prisudzovali najväčšie šance na víťazstvo práve tomuto politikovi za kandidatúru, ktorého sa postavili poslanci vládnúceho Indického národného kongresu. Bývalý premiér slovenské vlády Jan Černogurský zná obsah tajné zprávy české vlády, o které ve středu hovořil ve Slovenské národní radě Vladimír Mečiar. Jak připustil na dnešní tiskové konferenci v Bratislavě, takzvaný katastrofický scénář opravdu obsahoval kroky technického charakteru, které by česká strana udělala v případě rozpadu ČSFR. Pokud se však pamatuji, scénář neobsahoval taková opatření, která připomněl premiér Mečiar. V tomto smyslu považuji jeho středeční vyjádření za neseriózní, dodal Jan Černogurský. Expremiér dále uvedl, že uvedenou zprávu mu zaslal Petr Pithart v zápětí po jejím projednání předsednictvem České národní rady a byla uložena v trezoru na úřadu vlády Slovenské republiky. Tam ji pravděpodobně našel Vladimír Mečiar, řekl Jan Černogurský. Především státoprávnímu uspořádání a československým vztahům patřila dnešní tisková konference Křesťanské a demokratické unie Československé strany lidové. Ten vývoj, který formou faktických kroků slovenské vlády v podstatě vede k demontáži federace, považujeme jako politováníhodný. A přesto ale jsme si vědomi, že tento proces má svůj legitimní rámec z pohledu tedy volebního výsledku na Slovensku. Jsme si vědomi, že této situace zneužívají velmi silně levicové síly, které pod rouškou boje za společný stát v podstatě prosazují své dílčí cíle. Podle dílčích zpráv slovenská vláda uvažuje o státním výkupu obilí
řádově asi 600 tisíc tun, což by fakticky zrelativnilo fungování fondu tržní regulace. Čili tento a další kroky jistě by vedly k nutnosti řešit tento kontext ve smyslu budování nějakých bariér. Na dnešním briefingu Občanské demokratické strany řekl předseda Václav Klaus, že scénář povolebních politických kroků se jí daří plnit. Pokud jde o návrh, aby česká vláda zahájila jednání se slovenskou reprezentací o společném státě složeném ze tří spolkových subjektů, řekl Václav Klaus. Jestli jsme toto pověření dostali, tak to samozřejmě budeme muset nějakým způsobem realizovat, ale realističnost tohoto jednání se mi zdá nulová. Všichni víme, že musí být zahájeno jednání mezi Českou a Slovenskou národní radou a předpokládám, že hlavním impulzem k zahájení těchto jednání bude sobotní setkání předsedy České národní rady Milana Urdeho se svým slovenským protějškem panem Kašparovičem. Podle předsedy Slovenské národní strany Josefa Prokeše se emancipační proces na Slovensku dostal do stádia, kdy ho není potřeba zastavovat. Na dnešní tiskové konferenci v Bratislavě to prohlásil v souvislosti s programovým prohlášením vlády Slovenské republiky, které Slovenská národní strana zpočátku nepodpořila a později s ním souhlasila. Dodal, že Slovenská národní strana bude kroky slovenské vlády nadále sledovat, zejména v ekonomické oblasti. A to už byla poslední informace dnešního deníku Československé televize. Já vám děkuji za pozornost a těším se na shledanou.